Jo? Ano, můžeme startovat. Michal Spáčila, Sujezda u Brna. Tak se ti daří. Připrav si. Pozor. Michal Spáčil odstartován ke svému pokusu ze Šaraticích. Zvláštní překonání bariéry, ale bariéra byla překonána. Co lidi, díváte, pojďte se. Použijte se, pojď, paníčko. Chcete, že nikdy byli jiný přestane s parkem? Rozbíjí. Ještě kousek. Ještě, dobrý běh. Parádku a můžeme stoupat k výškám. Připravujte zátěž na opasek. Tak a Míša je v cíli.